z jaké části zvířete tu kůži vezmeme. Protože zcela jinak se bude chovat kůže, kterou například ta kráva, hovězina měla na zádech, a zcela jinak to, co bylo jako kdyby na břichu a směrem k nohám. Tady máme z jednoho kusu kůže, tohle je krupon, to znamená... Toto budou nástroje, které budete používat stále a pořád a pravidelně, to znamená, je dobré, aby byly opravdu kvalitní, abyste měli hladké a nenadřeli, což samozřejmě levné nože často nenabízí, protože se krupní musíte přebrušovat. Pokud je nástroj kvalitní, z dobré oceli, budete s ním méně práce. Historicky se hodně používaly nože typu půl měsíc a čtvrt měsíc v různých variantách. Doporučuji však naučit se pracovat s šídlem a spíš využívat ty rytičky jako nástroj pro značení, protože může se vám stát, že výrobek bude například tvarovaný, plastický, nebude to rovina a tam pak s těmi vidličkami se vám bude pracovat velice špatně a pokud s tím šídlem nebudete umět pracovat, budete mít prostě obtíž. Šídla mohou mít různé ručky. Někdo má rád ručky tady toho pistolového typu, kdy vlastně ručka se opírá o spodní hranu ruky. Někdo preferuje menší šídla, která se víc ztratí v ruce, ale obecně pro začátečníka doporučuji, aby to šídlo mělo nějaký antirotační prvek, mělo nějakou poštu, aby když ho uchopíme, tak jsme cítili, jak to šídlo je orientované. Takže tohle jsou stáčené. Ano, a pak se můžete setkat s nitěmi splétanými, což už většinou bude ne len nebo bavlna, ale bude to polyester. Takže tam ta nit vlastně, když s ní zatočíte, tak se vám nerozděluje na jednotlivá vlákna a je to vlastně spletené jak pletivo, je výrazně pevnější, často se právě používá pro ruční šití nebo pro nějaké jako kdyby pevnostní spoje. Je tam jedna nevýhoda, tyhle ty nitě nikdy nebudou k dostání úplně v tenkých sílách, takže tam třeba Euronitě dodávají vlastně tady ta nit slam pro která je silně voskovaná pro ruční šití. Mají ještě i variantu kombi, která je vlastně méně voskovaná pro strojové šití, aby to nezanášelo stroj. A následně zhruba 2 cm konce tu nit propíchneme jednou a hned po centimetru ji propíchneme po druhé. Takže dostaneme takovou nějakou smyčku, já to trošku otočím a máme takhle toto, zatáhneme a přetáhneme ten zbytek přes dírku, přes očko. Ve výsledku máme nit, která je poměrně hladká, není zde žádný uzlík a zároveň pevná. To znamená, je potřeba si to přidržovat. Spíš je tam tlak, rotace je minimální. Může tam být takové jako lehké potáčení o pár stupínků, vibrace spíš. Nemůžete tím šídlem otáčet o 90 stupňů více, protože jinak nebudete vytvářet kosočtvereční otvor, ale nepravidelný a ten steh nebude pak hezký. Takže lepší je jenom tlak anebo mírná vibrace. Pokud vám to nejde, máte pravděpodobně to šídlo tupé anebo není vyleštěné. A pokud si samozřejmě ten výrobek slepíte, bude částečně držet. Je to také varianta, tak jak při jakékoliv jiné kompletaci, pomocné lepení. Ale tady si ukážeme ještě jednu možnost, která se pro běžné plošné šití moc nepoužívá, a to je vlastně, že tady do těch našich nachystaných otvorů my si dáme hřebíčky a vlastně zafixujeme si ten výrobek k tomu našemu dřevěnému korpusu. Jo. Udělám si tu linku, nařízneme
a postupnými řezy. Není tam velká síla, nůž musí být perfektně ostrý. Musíte cítit, jak podřezáváte ty vlákna. A teď jsme správně. To znamená, pozor, tady vidíte, že i ten sklon je hezký rovný. Jak jsme tady měnili úhel, tak nám to tady lítalo a je to špatně. Tyhle lepidla etylacetáty chloropreny se většinou používají na pevnostní spoje. To znamená tam, kde chceme ty dílce dát k sobě a bude to držet pouze to lepidlo. Samozřejmě můžeme použít i na pomocné lepení, ale na pomocné lepení jsou i speciální lepidla, jako je třeba Robinol. To jsou lepidla, která nemají velkou pevnost, jsou dělána na to, že je přiložíte k sobě a ten výsledný spoj prošijete naskrz. K tomu já často používám i lepidla, která jsou takzvaně vodou ředitelná, ale jsou stále kontaktní, jsou dělané na kůži, a to je třeba tady ten EcoWeld od Tandy Leather nebo Renia 315, což jsou lepidla, která se opět nanáší na obě dvě strany toho materiálu, nechají se lehce zaschnout, přiloží se k sobě, výsledný spoj potom drží, ale nejsou tak pevná jako ty lepidla, která jsou na bázi ředidel typu toluen, aceton a jiné. A nyní se podíváme na další možnosti úpravy hrany kůží. Předchozí tři varianty, Clean, Trakagan Bloom a Dokonale jsou taková jako přírodní cesta a lze je použít na třísločněnou kůži. To znamená na kůži, která pokud není obarvená, tak je taková béžová a nefungují příliš dobře na chromčiněnou kůži. Tento materiál, ve chvíli, že je to chromčiněná kůže nebo dokonce pull-up, který je ještě napuštěný olejem, tak to dobře nefunguje. A na to musíme použít trošku chemičtější cestu a musíme použít nějakou barvu na hrany na bázi akrylátu nebo polyuretanu. To složení se liší, výrobci ho nějak přesně ani většinou neuvádí, je to výrobní tajemství. Tak a nyní se podíváme, jak se zahýbáním rohu. Samozřejmě můžete zahýbat do ostrého rohu, kdy vlastně seříznete špičku, zaklopíte, ale ta špička bude takhle ostrá, nepříjemná. Je to často třeba při výrobě knih, ale při brašnářské výrobě tohle většinou není žádoucí, ten ostrý roh, takže zahýbání do oblého rohu se provádí malinko jinak. Zaprovádí se pomocí skládání té kůže, kdy vlastně musíte si uvědomit, jaký máte rádius toho rohu a vaším cílem je ty sklady vést tak, aby mířily vlastně do středu toho oblého rohu. Čím bude ten rádius větší, tím samozřejmě tady ten náš nákres se bude zvětšovat. Ten nákres tam většinou si neděláte, to je zde pro účel tohoto videa. Ty barvy v základu nejsou špatné, fungují, jenom ty barvy většinou nejsou tak syté. Člověk si musí víc dát pozor na nanesení té barvy, aby bylo rovnoměrné, nebo třeba ten nátěr opakovat i dvakrát, aby výsledný povrch byl jednoduchý. Takže rozhodně neodsuzuji, byť na dílně teďka většinou sám používám tady tyhle Fibbings barvy, které jsou trošku dražší. Tady ta firma třeba vyrábí dvě varianty, tu základní, která je na bázi jako kdyby alkoholu, a ta druhá prodaj, tam je taktéž alkohol. V obou dvou těch barvách je vždycky ještě olejová složka, v tom prodáji je trošku víc. Rozdíl je tady ve struktuře pigmentů, protože tady je použitý práškový pigment, když to tady je použitý tekutý pigment. Oproti tomu výrobky, které jsou na bázi třeba živic, což je tady tenhle ten tankout, tak ten stále je částečně propustný. On nám zabraňuje nějakému špinění té kůže, uvolňování barvy, ale stále je možné tu kůži například napouštět olejem, takže hodně se používá na batohy, jezdecké věci. No a pak máme třeba další, které jsou na bázi vosku, pokud někdo preferuje víc takovou tu přírodní cestu, takže
tradiční je třeba ten karnauský vosk, kdy ale musíte počítat s tím, že tyhle ty laky, poté co je nanesete, tak je potřeba je přeleštit. A nebo skladovat v lednici, případně do ní přidat trošku boraxu jako konzervačního činidla, a i tak ta vůně je poměrně charakteristická. Následně se ta kryhová voda nanese na tu zubovou stranu. Můžete použít hubku, ale mně se to dělá líp štětce. A dokud je to ještě vlhké, tak je potřeba po směru těch chlupů zvolit jeden směr, podívat se, který je vhodnější, a kostí nebo nějakým hladítkem tu kůži rozleštit. Tak dosáhnou efektu, že vlastně výsledek bude v těch drážkách světlý. Mně osobně se to dělá lépe nějakým bavlněným hadříkem, který si smotám do takové napnuté kuličky a lehce si na něj nanesu barvu. Poté o karton otřu, abych vlastně nechával už jenom takovou lehkou stopu, aby to nebylo takhle syté. A napnutým hadříkem přetírám ten povrch, takže já k tomu používám rozprašovač, jenom lehce si ho navlhčím, napnu si ho na prst, abych dosáhl toho, že mám rovnou plochu, nejsou tam ty sklady, a nebo si z toho udělejte prostě takovou kuličku, polnu, a stírám vlastně z povrchu toho obrázku, toho materiálu, tu barvu. Ona je vodou ředitelná, takže pokud jenom namáčknu, mám vzduch. Pojedu kousek dozadu a sprej je takový lehký. Pokud pojedu víc dozadu, mám tam víc barvy a víc zabarvuji. Další věc, která výrazně ovlivňuje to, jaký je ten výsledek, je náklon a jak jste daleko od toho výrobku. Pokud tu trysku dáte těsně k tomu výrobku, budete ho zbarvovat velmi výrazně a bude vznikat v podstatě flek, určitě to nebude hezké. Když budete zase naopak příliš daleko, bude se vám ta barva rozptylovat a zabarvíte celý výrobek. Naznačím si tam třeba tupým nástrojem lehce linku od kraje. Následně si tam přiložím to pravítko, které si můžu zatížit, a poté přikládám tu raznici k tomu pravítku a postupně ten vzor opakuji. Přikládáte ho tak, aby vlastně ten dřít byl lehce zvednutý vepředu, a dát pozor, abyste ho nenakláněli doprava nebo doleva, abyste vlastně nepodřezávali tu kůži. Chcete ji říznout kolmo k tomu materiálu. A potom tahem řežete a vyřezáváte ten základní vzor. Pokud tam máte předkreslené linie, tak samozřejmě musíte ty linie dodržovat. A pokud byste neměli ten rámeček, ale byli si schopni třeba vyrobit to kopyto, dá se to tady vlastně přichytit hřebíčky, tam jenom pozor, tříslučeněná kůže reaguje s ocelí, která není pozinkovaná, není nerezová, takže chce to použít buď nějaké jako kdyby pozinkové hřebíčky, nebo jede dostatečně daleko, protože v místě těch hřebů to může zčernat. Hlavičkáře tady na tento dílec, který nám vlastně nezdeformuje ty pružinky a zároveň nám rozklepne tady ten plíšek vevnitř tu trubičku, aby se ten nít vlastně zafixoval. Takže potřebujeme jednu věc a další potřebujeme ještě vlastně něco na tu hlavičku, aby jsme nedeformovali tu hlavičku. Takže tady vlastně to nemusí být v té jamce, můžeme to dát na plochu, na to dáváme tu čepičku a máme dílec, který má v sobě adekvátní vlastně otvor, aby jsme nedeformovali tu čepičku, a opět rozklepáváme. Další možnost potom je, že si pořídíte stroj, který je takzvaně ramenový. Ramenový stroj už je většinou na trošku hrubší šití
A je to poměrně univerzální nástroj, to znamená, pokud bych začínal s šitím kůže a hledal stroj, který je pro mě zatím pouze prvotní, budu mít jenom jeden, asi bych volil ten ramenový šicí stroj. A pokud chcete vyrábět raznice, potřebujete už C-laser a ten vám potom umožní vyrábět raznice buď z akrylu, což je jednodušší, akryl je dostupnější, tolik to nesmrdí, jde to snadněji. To znamená akrylové raznice, které ale nejsou tak odolné, nebo potom z delerinu polyacetyltátu, ty už jsou pevnější, ale tam musí být perfektně vyřešeno odsávání, protože ty výpady jsou toxické silně. Takže to je jako varianta pro toho, kdo třeba laser má nebo má k tomu přístup, ale určitě to není věc, kterou byste nutně v životu potřebovali. Ten kámen hrubý budete potřebovat pouze v případě, že máte opravdu hodně tupý ten nástroj. Pokud se o ten svůj nástroj staráte a průběžně si ho dobrušujete, tak většinou ty kameny v řádech stovek zrnitosti nebudete ani potřebovat pravidelně, ale vystačíte si s nějakým kamenem, který začíná třeba na 1000 a pak nějaký jemný na obtahování, dolaštění v řádech tisíců, to znamená, jestli to bude 4000 nebo 6000, myslím si, že začátečník ten rozdíl úplně nepozná. Ten kámen je potřeba mít hezky srovnaný, protože pokud na něm brousíte nástroje typu francouzský hranořízek a podobně, tak si v něm můžete udělat rýhy. To znamená, je potřeba buď hrubým brouskem nebo nějakým přímo srovnávačem si ten kámen srovnat, abyste měli jednolitou rovinu. Připomenu jenom pár takových jako základních pomůcek, které by vás jako začátečníka třeba nemuseli úplně napadnout. Jedna z běžných věcí je dělat na střihy prořezy, abyste si mohli naznačit uprostřed dílce nějakou linku, využít pouze jeden kus šablony a mít na tom vlastně nejenom ten obrys, ale i tu vnitřní nějakou linii, takže třeba tady to bude ten výřez té balerinky, toho vrchního dílce.